Já bych vás chtěl tady dnes přivítat. Přednášce existuje stále slovanské supino pana doktora Martina Jungeho. Krátce ho uvedu a pak uvedu tuto přednášku. Zároveň bych chtěl poděkovat i jazykovědnému sdružení České republiky, že můžeme v rámci této organizace tuto přednášku zde na Jihočeské univerzitě v Českých Budějovicích pořádat. Pana Martina Jungeho znám už delší dobu. Vlastně se sem vrací nějakým způsobem takovým kruhem, protože když si chodil na tento seminář z jazykové komparatistiky, když tady byl jako lektor německého jazyka, a nyní je lektorem německého jazyka na Pedagogické fakultě a přijal naše pozvání, aby měl přednášku na téma supína, o čemž píše svoji disertační práci ve švýcarském Curychu. Jinak pochází z Rostocku, studoval na univerzitě v Greifswaldu v Německu, dále také u nás tady právě a na Masarykově univerzitě v Brně. Ta přednáška se týká zajímavého morfologického jevu, na který studenti narážejí při studiu morfologie staré češtiny například, protože stará čeština také disponovala tímto tvarem. Možná jste se s ním někdy setkali v literatuře 19. století, když jste si četli některá díla, tam jste naráželi na taková slova, na takové slovesné vazby jako jít spat. To je přesně to, co může být označeno jako supínum. Možná se s ním setkáváte v kostele, když se modlíte vyznání víry a říkáte, přijde soudit živé a mrtvé. Kdybyste to říkali ve staré češtině, tak byste říkali, přijde soudit živých i mrtvých, vlastně v té původní vazbě. Takže se s tím člověk setkává a vlastně si dnes ani neuvědomuje, že dnešní infinitiv, který používáme, to znamená ten infinitiv ne na ti, ten původní, ale ten zkrácený na t, má vlastně cosi společného se supínem a nějakým způsobem mu vzdáváme v podstatě hod, i když ho už nemáme. A o tom všem bude tady mluvit pan doktor Junge, a to zvláště v souvislosti s jazyky, které stále supínem disponují. Takže to je především slovenština a dolní lužická srbština. Tímto vám předávám slovo a děkuji, že jste přijal naše pozvání. Děkuji za pozvání. Já pocházím z Německa, tak mluvím česky, ale možná, že občas něčemu nerozumíte nebo něco, tak klidně zeptejte. A po přednášce bude čas na diskuzi, na otázky. Krátký obsah, jako co je vlastně to supínum, tak supínum v češtině, supínum v slovenštině a velmi zkrátce jenom supínum v dolní lužické srbštině. Malý závěr a potom diskuze. Obsah. A jak pan doktor Balík už uvedl, je supínum speciální tvar infinitivu slovesa. Vyskytuje se především, nebo podstatně vyloučené po slovesech pohybu, anebo po slovesech, které označují pohyb. A o tom bude ještě řeč. A určuje ten účel téhož pohybu. Jako jdu spát, jako já jdu, abych mohl spát. Například. Není to speciální tvar slovanských jazyků. Existuje také v latině, v albánštině, například v rumunštině, v estonštině a také v lotištině a litevštině. Přičemž není supínum jako supínum. Ja? Tak to může být v rumunštině, to má úplně jiný význam než v češtině nebo v slovanských jazycích a to stejně také v albánštině a ve švédštině, ale takové supínum máme v latině, v lotištině, v litevštině a v slovanských jazycích.
Jo. Původně Supinu měli vícero slovanských jazyc, bylo v vícero slovanských jazycích, ale dnes nejvíce ještě používáno ve slovinštině. Nebo dá se říct také pouze ve slovinštině. Protože do ani lužické srbštiny trochu už neexistuje a v češtině máme dva příklady, tak to bych považoval za metodu. A výzkum v jazykovědě se věnuje především Supinu v češtině. Já nevím proč, ale jako slovenští vědci například nemají jako z toho žádné práci o slovenském Supinu. Ale například v starších číslech naše řeči se najde pár článků o českém Supinu, ale v slovenštině to tak není. Jako v starších mluvnicích, no, ale jinak moc ne. Jak vypadá Supinum v latině? Protože Supinum má původ asi, ne, původ se nedá říct, ale jako nejvíce známou z latiny. Tam najdeme i dvě Supina, to už v slovanských jazycích není tomu tak. Supinum jedno, má koncovku a tam máme také ten pohyb a účel pohybu. A existuje pouze po slovesech pohybu a poslání. To znamená například poslat jako mitere v latinštině. A příklad imus spectacum, spectatum, ideme, abychom na to podívali. A Supinum 2 je úplně něco jiného. To má koncovku U a je tvořen jedno sloves vnímání, tak to znamená vidět, slyšet, cítit. A je spojený s přidávným jménem kvality, jako jak se cítím, jak slyším, jak vidím. A možná z odborných textů znáte výraz horribile dictu, těžko říci. To je velmi běžný výraz dodnes. Ale v latině je Supinum docela zvědko. Tak jak se tvoří Supinum? V slovanských jazycích je vždy odvozeno od infinitivu a předpoklad je infinitiv s koncovkou ti nebo tě. Při tvorbě Supinum dojde k zkrácení koncovky i nebo jo, toho někoho znaka. A v češtině dojde rovněž zkrácení, jako bratí, brat. A nebo spátí, spát, spát. A v slovinštině máme to tak, že tam není, nemáme ty délky, ale změní si důraz, jako u sloves. Se nečasuje a Supinum nemá tempus, no, protože tu je tvar infinitivu, tak není tam nic časovat ani, jo, nejsou tempy. Teď Supinum v češtině. České Supinum má sice dlouhou tradici, ale zaniklo už v 15. století. Ale nebyl to úplný konec, ja? Protože i jazykovědci v 19. a ještě v 20. století se věnovali Supinu. Jako otázka obnovení jazykových, jo, jazyka. Dobrovský psal o Supinu a dále Gebauer psal o Supinu. A Supinum byl předmětem různých diskuzí ještě dlouho, jako až do roku 1931. A to je poslední zmiňovaný český historický časopis. A tam byla diskuze o obnovení Supina a nebo ne. A pár vědců a novinářů a spisovatelů jako se snažilo obnovit Supinu na konci 19. století, ale to byl považován za zbytečné. Ne? To už jako nikdo nepotřeboval a nikdo tomu nerozuměl, jako co vlastně to Supinum je, protože 400 let to nikdo nepoužíval a proč najednou opět. Ne? Ve slovenštině máme jako tradici jako průběh, no. Tak to ta není taková otázka,
ale v češtině máme konec v 15. století a pak obnovený, možno obnovený od 19. století, tak mezi tím pauzu a to nemá, neměl smysl, jako podle vědců a podle například Gebauer to odmítl. Sukinum je v češtině nahrazeno infinitivem a zachováno jenom v dvou frázích, tak jako když vůbec, nevím, jestli se to ještě používá, jako jdu spát. Já to píšu jenom přátelům typu, ale jenom jinak to asi už. A, ne, a nebo nevím, jestli to ještě v slovnicích například. Já jako v roce 1953, tak to byl ještě uvazován jako uvedeno jako tvár supínu a dnes je to jako pouze jako uvedeno jako regionalismus z Moravy. Ale jo, nevím, jestli Moravany to dověděli, že mají takový tvár, tak to další otázka. A české supínum, protože jsem říkal, že supínum není jako supínum, je jednou z nejpřísnějších supín z všech, protože mělo určité podmínky. Jako pouze nedokovaná slovesa, předměty pouze v druhém pádu a nestačí sloveso pohybu, potřeba byl skutečný pohyb z místa A do B. Například v slovenštině je diskuze o tom, že stačí například tancovat. A tam žádný pohyb není. V češtině by to nešlo, v slovenštině to jde. Jako v češtině potřebujeme opravdu, já jdu... Směr. Ano, směr. Ano. Ja. Přesně tak. Ja. Příklady jsou přesně jdu spát, a nebo přijde soudy živých a mrtvých a přijde soudy živé a mrtvé. No. A jak se tvořilo supínum v češtině? Se supínum jdu lovit ryb, jako to nemusím přeložit, tak to je čeština. Bez supína jdu lovit ty ryby, tam máte akuzativ, plural, a dnes asi standardní čeština, nebo spisovná čeština jdu lovit ryby. Zkrásný infinitiv a ryby v akuzativu. A vidíte už, a to také už říkal pan doktor, že lovit supinum a lovit infinitiv dnes vypadá stejně. To budu vám ještě představit v dalším slajdu. A účel pohybu je, abyste měli představu o tom, jdu, abych lovil ryby. Jako proč vlastně mám ten pohyb. Tak, supinum v češtině v průběhu času, jako zaměřil, aha, jako v 15. století, to jsem už zmiňoval. Dobrovský přitom psal, že supinum je sice zastaralé, zachovalo se ale v nějakých příkladech. A on měl stejné příklady jako dodnes, jako jdu spát a živých a mrtvých, jako přijde soudit živých a mrtvých. V 19. století se vyjádřili gramatikáři buď v souladu s Dobrovským nebo proti němu. To znamená jako nutí jako supina nebo souhlas. A to jsem tak už psal. V konci 19. století existovaly snahy o zavedení supina opět. A odmítnutý, tak to jsem říkal. A v stejném období jsme měli ale v slovinštině archaizace. To znamená, jako v slovinštině máme otázku, jestli je supinum čtvrtým pádem nebo s druhým pádem. A v té době v slovinštině se snažovalo o obnovení starého supína s druhým pádem. A jako mluvnice, jako vývoj mluvnic v češtině a v slovenštině jsou velmi blízko, tak dá se říct, že to je jako souběžný vývoj. A potom někde došlo ztrácení koncovky infinitivu, ty a ty na t,
A v slovnicích se zachoval pouze jeden příklad a to je přesný důspad. Ja, tak to je ten další přijde soudit dříve, tam metrůch už jsem nenašel. To je soudit vlastně. Soudit. Aha. Soudit. Pak otázka, je dnešní infinitiv vlastně české zopínom. To je diskuze a najde se, jako moje češtinářka řekla, že to je supinum, jako dnešní infinitiv je supinum, ale když podíváme na koncovku, je to jasný, te a te, tak to mít co řešit, ale máme to zkrácený, ja? A to zkrácený jako netýká dnešního infinitivu. Máme stále jako spát, máme brát a máme dát, a nikoliv spát, brát a dát, jako v supinu. To znamená, že to jsou různé tvary. Ja? Jako vypadá to stejně, ale jsou to různé tvary. A jinak supinu v češtině už nehraje roli, jako pouze jako po nás, jako na univerzitě. Ale já nevím nic, co řešit. Ja? Je dobře to vědět, že něco takového existovalo, ale možná. A používá někdo z vás, jako půjdu spát, nebo jdu spát, jako ten zkrátký tvar? Asi ne. Tak, podíváme krátce do českých mluvnic 19. století. A to je česká mluvnice po nižší střední školy a ostatní příbuzné. No. A rok je 1900. Zopinum nebo způsob dostižný tvoří se z koncovku TS kmene infinitivnou sloves nedokonavých, spát, soudit. A jo. Tam se píše sice, že se supinum zvědka kdy používá, ale přitom je to ještě v školní mluvnici. No. A to mi jako překvapilo, že to tak je, ale to je přesně ten čas, kdy jako v slovenštině to je, jako probíhá ta archaizace. A v češtině taky ještě byly ty diskuze, jako co obnovujeme a co ne. Ale jo. Když se představujeme, že to je nižší střední škola, tak to je trochu zajímavé. Je to zajímavé. A pak 1877, tak máme připomná infinitu, jest dít, zpínum. Tak máte to napsáno, to musím přečíst. Ale tady například chybí chybí, že supinum je zastaralý tvar. No, tak on to vůbec neuvíde. A ten autor také píše u každého slovesa ještě tvar supinum. Jak se to tvoří, zkrácený a tak dále. A jako Dobrovský sice psal, že to je pouze tvar příklady a je to zastaralé, ale jako z toho 70 roku později se píše opět o supinum. A příkladu je ještě více. A to je poslední jako diskuze. To je český časopis historický. A to je jako nějaká diskuze o obnovení nějakých prvků v jazyce. A tam je napsáno, ale profesor Maroš stále ještě míní, že snad může gramatik zrušit v jazyce vokativ, nebo přidat aplativ, znovu zavést aorist nebo supinum. Jako tam byl jako nějaká podivná diskuze o obnovení supina. Ale já jsem tak jako koukal dál a jako ten profesor Maroš asi neměl jako nejlepší jméno. Jako jako jazykový jedec. A to je například jeden z ukázů, že jako
sice ten článek nepopisuje ten Proserpinu, ale ukazuje, že diskuze, i když je zastaralé, ještě trvá. A další diskuze byla například v naše řeči v roce 1948, to byl další článek. Dobře, podíváme do Proserpina v slovinštině. A to je přesně moje téma v disertaci, tak jako Proserpinu v češtině musím jako znát, ale jako to je moje téma. Tak vím o tom trochu víc. Proserpinu se zachová v slovinštině do dnes a je to povinný tvar, jako používání infinitivu na místo Proserpina je považován jako nestandardní jazyk. To je už substandard nebo Jugendsprache, bych řekl, jako nějaký slang. Předmět může být v druhém nebo v čtvrtém páru. Výslové se dnes již nehrají roli, dříve už ještě ano. Dodnes ve všech mluvnicích a učebnicích. To znamená, jako já mám doma ty slovinské mluvnice od roku 1584 do dnes a žádná z nich bez Proserpina. A Proserpinu najdeme též ještě v kalkarštině, to je na řeči v chorvatsko-slovinském pohraničí, ale tam také jako v češtině pouze v pevných frázích. Jako tam je asi 5 příkladů a to jsou furt ty stejné příklady. Není to živý tvar. Ta kajkavština, to je vlastně i oblast Záhřebu. Ano, ano. Jo, takže to není zase nějaká okrajová část, ale to centrální Chorvatsko. Jo, Proserpinu v slovinštině máme, já si jdem v školu, jako jdu do školy, já se učím se, ale pokud to spojíme, tak je jaskrém se učit v školu. Nebo jaskrém se učit češtino v školu, nebo češtině, to je druhý pár v školu. Máme obě varianty. A to znamená, jdu do školy se učit češtiny. Jako, jak to máte tam napsáno. Jdu, abych se učil češtinu ve škole. Jo, to jsem už zmiňoval, že Proserpinu se vyskytuje ve všech slovinských mluvnicích bez výjimky, ale popis Proserpina se liší podle autorů. To znamená, jako diskuze jsou, předmět bude v kterém páru. Jako otázka je druhý pád nebo čtvrtý pád. Jaká role hraje vít slovesa? Co vlastně znamená pohyb? Jako to jsme měli jako směr, nebo na místě, nebo pouze poslat například někoho někam. A jaké jsou výjimky? A v přelomu 19. a 20. století se rozlíší jako správný nebo právní Proserpinum a jako falešný nebo Proserpinum, to znamená jako ten právý Proserpinum má druhý pád a neprávý má čtvrtý pád. No, ale to do dnes už není tak. Tak, k otázce pádu. Převážný názor byl, že na východě, například v Štýrsku, převažoval genitiv, druhý pád, na západě a také v Lublani, čtvrtý pád, akuzativ. A když podíváte například do korpora, dá se najít i evidence za to. To není žádný problém. A pár autorů také ale jako liší pády podle sloves pohybu. Jako častější slovesa s akuzativem, jiná s genitivem, což je jako kreativní názor. A k tomu mám ještě pro vás potom slide s snímkem nebo s diagramem. Především ve Štěrsku se používá genitiv do dnes. Přitom štěrské nářečí v slovenštině má hodně výjimku.
Oni například také mají jako různá zájemná než v Krajinu nebo než v Lublání. A v modernějších mluvících jsou jako uvedeno obě varianty a genitiv je jako knižný tvar. No, ale asi čtyřtí by řekli, že to není tomu tak, že to je pouze nářečí, to není knižný tvar. Já jsem měl letní školu z slovenštiny a měli jsme učitele z Mariboru a učitele z Lublany a oni to skutečně používali jinak. Jo. Přitom ten jeden uvedl, že to nic pro žáky a radši máme používat infinitiv, ale jako když už tam, tak to je to tak, že máme v Lublany čtvrtý pád a v Mariboru druhý pád. Tak k otázce Vídu Slovesa. Opět ten rozdíl mezi Štýrskem a Krajinem, nebo Lublany. A v některých slovnicích nebo mluvnicích je uvedeno, že se dá jako tvořit skupinou dodnes jen nedokonalý sloves. A, což ale jako podle korpora už není tomu tak. Tak to je už jako zastaralý názor. Místo subpina se používá infinitiv. To je také už, jako, jak jsem říkal, jako slang jako v městech. To se dá také najít v korporách. Se používá už infinitiv. Ale především pokud to je dokonávání sloveso, se používá infinitiv. Tak to nebude supinum, ale bude po pohybu sloveso pohybu infinitiv. A především na začátku století považovali mnozí autoři být sloveso za důležitý. Jako to by pro ně jako nejsložitější otázka, jako jaký být, nebo který být to může být, musí být, co jde, co nejde. A jak jsem už říkal, na konci jako 19. století, tak to by diskuze jako o archaizaci. A pár autorů psalo, že jako novináři používají jako skupinu špatně. A protože už nerozumí, jak se používat skupinu. A doslova ten stejný výraz jsem našel také v české mluvnici, že tam se stěžovalo také o jako jazyk novinářů. A dnes již nejsou žádné omezení ohledně vidů, tak to je alespoň něco, tak to nemusíte řešit, jaký vid doslova se v podstatě má. I když na univerzitě v Lublani stále učí, že je jako radši jen od nedokávaných sloves. K otázce pohybu. Ja. Opět různé názory, ale to nesouvisí s nářečím. Stačí mít pouze to sloveso, jako sloveso sám, jako neznamená, že to je pohyb. Například v němčině máme wie geht es dir, a gehen je sloveso pohyb, tak to neznamená, že tam je supino. Skutečný pohyb z A do B, jako se směrem, nebo nějaký jiný skutečný pohyb. Jako například to tancování na místě. Jako představte si, že jste na diskotéce a tancujete a na místě, tak to může být v slovenštině už také otázka, je to supino nebo ne. A různí autoři mají jako příklady se stejným slovesem a ten jeden píše, že to samozřejmě sloveso pohybu, tak to musí být supinum a ten další ne. To je spěchat, chytetý, jako spěchat. To je, podle mého názoru, je to popis, jako jak se pohybuje, ale není to úplně jako pohyb, tak to je a to je už jako jazyková filozofie, jako to co jde, co nejde. A otázka pohybu dnes není řešeno, jako oni mají jako
nějaký chat, kam můžete psát jako své otázky ohledně jako různých jazykových otázek. A nějaká paní psala, jako potřebuje nějaký seznam sloves pohybu, protože nevím, jak se používá supinum. A oni psali, nic takového neexistuje, to je závisí od kontextu, co píšete, co chcete vyjádřit a jako je lepší jako používat sloves supinum, než to nepoužívat. A od toho, jako žádná... Žádný seznam neexistuje a můžete najít například v kině ide, v kině máme film a ten film jako ide, tak to může být také stupinum. Jako kdo to chce, tak to může také používat. No. A k tomu ještě přispívá, že jako kategorii sloves pohyb není jako v ruštině nějaká určitá skupina sloves, ale v slovinštině je to jako trochu jako mrací, ja? Že to jedno sloveso může být buď pohyb, nebo pohybný sloveso, nebo ne. Jsou sice ty páry, ale to, ta skupina je mnohem větší. A to je diagram z jednoho autora a to musíme si ukázat. To východisko je sloveso pohybu. Pak je otázka, je tam skutečný pohyb? Když ne, tak to bude další sloveso v infinitivu. Když ano, je sloveso pohybu jeden z nasledujících. Dáti, deneti, neseti, peleati, voziti, posilati, metati. Tak, pokud máte ano, tak další otázka, je ten další sloveso nedokonavé. Nedokonavé. Ještě jedno. Nedokonavé. Nedokonavé sloveso, tak ano, tak to bude supinum a akuzativ. Když ne, tak to bude žádné supinum. A když tady máme ne, není to sloveso jako deneti, neseti, peleati, voziti, ale je to nedokonavé, už to nechám, sloveso. Tak ano, tak to bude supinum a genitiv. Ja? Tak to je ale sice hezká teorie, protože jako v skutečnosti v kopalách nic takového nenajdete. Ja. Ale dá se to krásně dělat s takovým grafem, že to ja, v slovenštině jako v starších mluvnicích občas je jako supinum celá strana popis. Ja. A nejen jedna věta, ale opravdu s výjimkami, s dalšími pády, jako jaké sloveso vyžaduje jaký pád a tak dále, to neuvěřitelně. Ale pokud oni píšou v němčině, tak to má to i své výhody. Tak to je, jak to vypadá v slovinštině nebo v slovinských mluvících. Máme ještě supinum v donu mluvící srbštině. Tak to je jazyk. Velmi malý jazyk, jeden z nejmenších slovanských jazyků. Já si myslím, do dnes je ještě 7000 jako lidí, kteří mluví ten jazyk. A bohužel je to tak, že oni jako to už nepotřebují každý den. Jako možná doma ještě ano, ale nejsou už jako pevné jako vesnické vazby, kde se pouze mluví jako v srbštině. Ale v práci například se mluví jako německý, doma do nilužické srbštiny a jako obyvatelstvo starší a tím to také jako zanikne ten jazyk. Jako je to ohrozený jazyk a nevím, jak dlouho to ještě bude. Jako je na seznamu jako ohrozených jazyků.
Dolnolužická srbština se mluví v Braniborsku u Chatibuze, tak to je u polské hranice. A jo, to jsem už řekl, že jako obyvatelství jako odchází například na západ Německa, tam nikdo nemluví samozřejmě srbštiny. A decentralizace života, že už není v každé obci jako škola nebo základní škola, školy jsou jako malotý a tam žádná výuka dolnolužické srbštiny není. Srbštinu najdeme pouze v dolní lužické srbštiny, nikoli v hornolužické srbštiny. Ten větší jazyk to už nemá. Srbštinu máme na rozdíl od češtiny a na rozdíl od východu slovinská předmět v akuzativu. A v Lufnicích tam se píše pouze o pohybu, ale žádná konkretizace. A to neznamená, že jako to musí být směrem nebo nějaký určitý účel nebo něco takového, jako pouze slovesa pohybu. A já nevím, jestli se v skutečnosti ještě používá srbštinu, jako ještě je v mluvnicích, ale jako když jako najdete někoho a se ptáte ho, jako jestli je to používáte srbštinu, možná, že odpověď bude, jako co to je. Ja, tak to. A je velmi málo dát jako o jako údajů o používání srbštiny v dolním Lužické srbštině. Patří k slovanským jazykům a zrovnaný slovenštinou a češtinou je to aspoň další. Na závěru, to jako na závěr, srbštinu existuje ještě v dolním Lužické srbštině a v slovenštině. V češtině jako stopky, ano, jako nevím, jak se to jako říká, ale nikoliv jako srbštinu jako tvar slovesa. Já si myslím, že někdo z vás se neučil jako srbštinu ještě ve škole, tak to určitě ne. Ty rozdíly, v češtině druhý pád, nedokáže být slovesa a skutečný pohyb, to znamená jako směrem a zachován je jen jako jdu spát. To je jediný příklad, který jsem našel v slovnici. V dolnolužické srbštině je to čtvrtý pád a nedokonavý být slovesa. A v slovenštině najdeme jako směs srbštiny češtiny a dolnolužické srbštiny, tak to znamená převážně je čtvrtý pád bez ohledu na pohyb a vid. Bylo dříve na krajinu jako u Lublany. A jako knižní varianta druhý pád bez ohledu na pohyb a vid, jako dříve ve Štyrsku. A podle Lubnic je používání infinitivu na místo supina chyba. A tak to jsem říkal, že to je substandardní, to není správný jazyk. Něco nespisovného. A jako zanikem jako dolní lužické srbštiny samozřejmě zanikne i srbštinou, jako když vůbec ještě existuje, to nevím. Já to musím konstatovat, že nevím, jestli to je pouze jako teorem v Lužnicích, anebo jestli to je existující tvar. To je konec. Otázky. Tak já bych poděkoval na tomto místě panu doktorovi. My jsme se domluvili na tom, že ta přednáška bude trvat kratší dobu, aby byla větší možnost pro diskuzi. Takže je na vás, na co se budete chtít zeptat. Můžete se zeptat i na základní otázky k těmto jazykům, aby vám pak ta problematika toho stupína byla
jasnější. Často tady bylo zmiňováno například i to, že tady jsou země Krajinsko, Štýrsko, mohlo by být ještě zmíněné Korutany, víte, Kärnten. To jsou vlastně tři historické země, ze kterých Slovinsko je složeno. No, tak to je jenom pro takový kontext, abyste věděli, proč se s tím tady vlastně operovalo. Jsou to historické země stejně tak jako Čechy, Morava, Slezsko. Děkuju, že jste mě opravil ohledně toho supína, já jsem si to vlastně neuvědomil, že to je, že to není identické dnes, ten kratší tvar, ale dalo by se říct, že momentem toho, že vlastně přestává fungovat, funkční teda české supínum, tak je umožněno ten tvar zkrátit, protože jinak by se ty tvary křížily, pletly by se, takže tam jako souvislost tam je, ale neřekl jsem to přesně, děkuju, že jste mě opravil. Jinak děkuju, že jste to zvládl takhle perfektně. Kolega Junge nejenom, že umí česky, ale vystudoval také ukrajinštinu, takže těch slovanských jazyků má v hlavě celou řadu a je perfektní, že dokáže takhle používat a gramaticky s nimi pracovat a ještě v nich dělat přednášku, takže to je velký, velký obdiv. No a zítra učím ukrajinštinu přes češtinu, tak to bude pěkný guláš. Jste posila v Českých Budějovicích, jste jeden z mála, který umí ukrajinsky. Já nevím proč, ale je to tak. Tak jestli vy se chcete zeptat, tak se zeptejte. Já jinak mám dvě otázky, ale nechám nejdřív vás. Tak já bych se teda zeptala. Když se u nás chtělo to supínu obnovit až v tom 19. století, což je teda docela jako velká mezera, který to prostě od to třeba nepokusil už dříve, až potom byla. No a to je dobrá otázka. To právě nevím a nenašel jsem žádnou mluvnici nebo žádný článek. V němčině napsáno a bylo napsáno, že tam ty úvahy jsou. A možná, že tu je respekt vůči Dobrovskému, že psal, že to je zastaralý a až to potřeboval nějakého, potřebovalo, ne, koč, ne, moment. A to trvalo generaci, až to ja, měli jako snahy a už ten respekt nebyl tak, nebo to jméno Dobrovský možná není tak velký, ale přesně to nevím, ale skutečně až od 1850 se psalo takové mluvnici jako bez ohledu na tom, že supínum je zastaralý tvar. Pochopil jsem správně váš dotaz, proč se neobnovilo supínum třeba už v 18. 17. století, takže to znamená u těch třeba barokních gramatik, jo, Rosy a tak dále. Na to jste odbornice asi vy, paní docentko, jestli jste si toho všimla, jestli tam nějaké takové tendence jsou. Než to ne, nebyly tam takové tendence. Například ta největší mluvnice barokní Rosova, Václav Jan Rosa, ten vycházel hodně z mluveného jazyka. Tudíž zřejmě se to neužívalo, takže o tom nepsal. A ani ti ostatní, no, kteří, tam bylo těch mluvnic několik, tam byl taky Jiří Konstant, jo, a tak dále. Nepsali o tom přesto, že třeba ta Konstantova mluvnice přišla přes svatýrnu a ta Rukrova taky se opírala o latinu. Nepsali o tom a nepodarovali. Je to Konstant, stejně mám otevřenýho? A on tam jako samozřejmě píše o supinu jako o tvaru, který je no, ale jako nějak to nahrazený, že píše se prostě nahrazuje buď substantivem verbálním, anebo tím infinitivem, na který jdu hráti, nebo přidávají se no, k němu. Já jsem koukal, že do staré češtiny do supinu vlastně se rozpadlo, že staré češtiny evidentně. Vlastně od jiných starějších dokladů, že 14. století v žaltářích, už je patrný, že nahrazovaný infinitivem. Ale stejně tak zase se částečně zachovalo až do 16. století a plus vlastně frazologizovaný až v současnosti. A jestli na to můžu navázat, on je vlastně, co je vlastně argumentem pro to, že to supinum v současné slovenštině pořád je, když vlastně ten úzos ukazuje, že vlastně spíš není, ne? Když musí se aktivovat poučky, jako nedávejte tuto koncovku
tak slovesu nedokonavým, tak to už jako docela dobře signalizuje, že ten tvar vlastně už má nějakou ornamentální povahu a semanticky už vlastně není úplně zakotvený. Už není, bych řekl, ale je to jako slovan, sloviny, sloviny jsou strašně hrvý na jazyk a na tradici. A kdo bylo psáno, tak to je to, to platí. Já bych řekl, že to je jako v mluvnicích, že jako nikdo nemůže jako změnit ten jazyk. To byl především v 19. století v těch mluvnicích jako tak často psáno, že kdo změní jazyk jako sám od sebe, ten nemá, jako ta mluvnice neplatí nic. Jako je to po generaci, ale nikoliv jako žádná inovace, žádný jako vymazání nějakých tvarů, ne, jo, inovace taky ne. A dnes bych řekl, že to je už jako opravdu knižní tvar, ale jo, stále platí, že například akademie jazyků nebo jazykové akademie stále drží na jako supinu. Tak předseda je jako oponentem disertací a on říkal, že jako nikoliv by se to nemá vymazal z slovenské mluvnice. Jako píše se to, ale kdo to používá, tak to je jiná otázka. To je jako je trochu spisovna čeština, bych řekl, jako kdo potřebuje ještě jenž například jako každodenním řečí. Jenž to je příklad, že to právě má vlastně vzniklo uměle, co říct, až takhle spíš se zavádět až někdy velmi pozdě, že stará čeština má bez výjimky pouze tady ten tvar jenž. Vlastně to otázka jazykový managementu. Ano. Jenom, že se používá to jenž a zvláště studenti to používají. No. Nahlasují tím zájmeno chtějí. Přesně tak. Víte, takovéhle pokusy byly vždycky. Byly pokusy potom v 19. století obrovinci. Někteří chtěli obnovovat i ty jednoduché minulé časy. Mm. Ale už to bylo mrtvé a prostě v textech se to nevyskytovalo. Takže to... To se chtělo také v slovinštině. To se chtělo také v slovinštině, ale také nepodařilo. No. Protože tu žádné mluvnice není a oni řekli, no tak to, jak jsem říkal kolegovi, inovace nebyla. A kdybyste to srovnali ještě s tou, v té slovinštině, slovinština vykazuje mnoho archaických rysů. Znamená, jsou tam, myslím, i ty eskmeny, vidíte, oko bez očesa, jestli si dobře vybavu ještě, a nebo pak třeba duál, dvojné číslo, jo, bosta, duál byla, třeba si vybavuju z količiny. Takže kdybyste to srovnal třeba s tím, s tou živostí dvojného čísla, tak je to podobné, nebo na, nebo... Nebych řekl, dvojné... že spínum je jako, jako duál, nebo dvojné číslo se používá mnohem více než supinum, jako, jako supinum se rozumí jako infinitiv, namísto supina se rozumí jako bez problémů, ale nepoužívat dvojčíslo nebo dvojné číslo, to je jako strašná chyba, v slovenštině. I v mluvené. Ano. Ale já jako kolikrát, jako já mám slovenštinu možná na, na úroveň jako A1, A2, tak to, a musím to umět jen kvůli disertaci, jinak bych, bych se to neučil, ale... co jsem slyšel například v Lublání, tak to určitě ano. Když si koupíte například jízdenky pro dvě osoby, tak to bude automaticky rozhovor jako v dvojném čísle. Jako v dvojném čísle. Chci vám poznámku zítle ještě vrátit k tomu, proč teda v 18. století nebyl už tlak na rehabilitaci supina. No asi proto, že asi nebyla ta romantická potřeba vrátit se k něčemu starému, že jo? Vlastně tam nebyl tlak uživatelů a tlak systému, ale je to věc jako politická, managementová. Což tam 19. století vlastně. Což potom nastoupilo. Pardon, v 18. století se mluvnice přepsaly německy. Takže některé ty věci, které by byly slovanské, třeba nezúčastnilo. Dobře, jestli máte někdo ještě nějaký další dotaz. Já bych měl ještě dva. Jednak v té slovenštině, jestli nehraje nějakou roli s tím videm, také to, že jihoslovanské jazyky obecně mají větší toleranci. Třeba v budoucím čase, vidíte, máte slovenský bodo,
Pisaty, vodo napisaty, budu psát, ale můžu mít i vodo, budu napsat, vlastně, takže tam je jako to opisné futuro můžu vytvářet s oběma vidy. Chorvačtina to má taky. Ču napisaty, ču písaty, jo? Takže tam je to od toho koče, tam už je to teda ne sloveso budu, ale chtít, ale pořád je to stejná vazba, je tam taky ten vid, nemůže to hrát nějak. To je i můj přístup k tomu, já jako v disertaci jsem to tak uvěděl. Jde analogie, ano, ale tam, ano. Což proto v češtině by to asi nešlo, vidíte. No. A pak mám ještě jednu poznámku, a to by mě zajímalo, když bys, nevím, do jaké míry se budete zabývat tím českým supínem. Habilitace. Dobře, jak se řekne slovensky, slovensky vtip, to je krásné slovo, vidíte, to znáte určitě. Takže to byl slovinský vic. A ještě bych měl dotaz právě na nářečí. A to jsou moravská nářečí, kde máte moravskou vlastně krátkost jako významný rys, který existuje dodnes. Dodnes jsou tvary jako mět, nebo chtět, dat a tak dále. Jsou běžně používané. A jak řešíte metodologicky tu otázku, když najdete třeba tvar jdu spat, který byste zřejmě i dnes byl schopen někde i nahrát, třeba na Moravě, a to nejenom na té střední, ale i východní, prostě v různých oblastech. Jak to řešíte? Zda to pro vás je tedy příklad supína, anebo je to příklad té moravské krátkosti? Jak se s tím pořádáváte? No, v rámci disertace se věnuji jako českému supínu jenom teoreticky, a to jako pouze podle písemných zdrojů. Jako, jako pokud mám nějaký jako text a tam je napsáno jdu spát, tak koukám na jako ročník nebo na rok jako vydání například. Protože do roku, jak jsem řekl, jako do roku 1953 to by ještě popsáno jako zbytek supína, a teď je to napsáno nebo popsáno jako moravský regionalismus. A já to pouze uvedu v disertaci, ale jako dále s tím nic nedělám. Jako protože důraz je na slovinštině, a jako v češtině se to pouze věnují jako teoretickým. Takže jako pouze teoretickými zdroji. Jako. Že byste byl radikální a řekl, že supínum tedy v žádném případě, protože to bych bude... jako, protože já bych řekl, že to už nikdo neví, jako, tak to je, možná, že to... Je to těžké říci pro mě, jako cizinec, a jako sice jsem bohemista, ale jako cizinec je to těžké říci, jako kdo zná co a kdo používá jako vědomí, že to je supinum, jdu spát, a kdo používá to jako moravismus, jako kratší sloveso, no, zkrácené sloveso. A nešlo by to udělat pomocí vylučovací metody, že byste si řekl, že třeba po modálních slovesech to... Třeba nebo v případě modálních sloves, tak tam nebude možnost toho pohybu, že byste měl třeba to by šlo, chtět, no, že byste si to udělal vylučovací metodou, tím byste pak si řekl vlastně, že to zřejmě teda spíše, když to existuje i mimo ta pohybová slovesa, tak byste se to dalo vyloučit jako teze, ne? To by asi šlo. Jo, jako podívat na kontext, jo. To určitě. No. Má ještě někdo dotaz, nebo jestli vy máte nějaké pěkné příklady ještě? No, materiál, mám tady měl materiál, a to nás to zatěžilo, jenom, že spousta toho materiálu, který tady vlastně, skoro kdy kroužíte, je dostupná online. V Okváře nebo vás asi to znáte, tam jsou všechny modnice, tam je to vlastně i tagovaný. Takže můžete podle svýšeného hlasu pyromeny spoustu materiálu. Našel jsem tam i polské a slovenské gramatiky. To je zajímavá sbírka. Někdo má ještě nějaký dotaz? Tak, neváhejte a využijte příležitosti. Ve východoslovanských jazycích jste nic takového neobjevil. Takže jako
tam jsem i nekoukal, protože moje jako vědomkyně jako disertaci to nechtěla a já jsem našel pouze jako texty, jako všude, jako už neexistuje. Jako v slovenštině, v ukrajinštině, v polštině a tak dále. Všechno je napsáno, já sice existovalo, ale už ne. Já jsem trochu čekal, že to je v ruštině nějako pravoslovanský výrazy nebo něco, ale i tam nic takového nebylo. Musel byste asi přes církevní slovanštinu. Tam to je, ano. Ale jinak jako na Wikipedii, to je není dobrý zdroj, to vím, ale tam je napsáno, že i chováština má ještě skupinu, protože když tvoříte s futurum, tak máte například ne jako ču delati nebo delaču nebo něco takového, ale prý to má být skupinum, ale tak to je už jako pseudověda. Tak jasně, není, no. No. Jinak. To by bylo také zajímavé, no, informace na to, jestli to vůbec... Musím koukat, jako já nem, bohužel jako nemám jenom téma s skupinum, ale mám ještě jako stavacích zájmena, protože to máte v slovenštině na konci jako ktor, kter a tak dále, kar. A ještě imperativ a jo, jako pomocný, jako co je v češtině nicht, nebo ad, a to je v slovenštině naj. A to je tak jako v rámci těch mluvnic, tak to může být jako téma další. A téma je vlastně tedy archaické prvky? Ne, to je jako slovenské, ne, moment, slovenské mluvnice 19. století a podle jako a její vývoj nebo její popisy, podle tří jako vybraných prvků a to je cupinum, tazací zájmena a imperativ. Můžete máte ještě dotaz. Například také u ktor a tak dále najdeme ten rozdíl mezi východem a západem. Jako slovenština má dodnes jako ktor, jako co je v češtině kdož, kdež a tak dále, co je když, co je, oni jako když jej zastarali, tak to mají dodnes, ale na Styrsku to se nepoužívá například. Pouze Lublány a okolí, ale standardní, jako standardní jazyce to ještě, ale to stejně jako skupinu ještě jen. No já jsem se učil, že slovenština má asi tady přes 30 dialektů, vzhledem k tomu, jak je vlastně to obyvatelstvo v údolích značně omezené, takže je dosti diferenciovaná nářeční situace, když jich je vlastně v tom Slovensku necelé 2 miliony. Takže to asi hraje velkou roli. Já mám jako mapu dialektu na řeči a tam je napsáno jako 198, kde se dá poslyšet v nějakém, jako, v nějaké sféře. Jako skupin je asi 5 nebo 6 nebo 7, ale dále se to tak dá se poslyšet až do skoro 200. Tak jestli někdo z vás už nemá žádný dotaz, tak já bych poděkoval panu doktorovi za jeho přednášku. Potěšil mě také tím, že si vybral to téma slovenštiny. Svého času jsem dokonce byl pokřtěn na Slovence na hoře Triglav horolezeckým úvazkem přes zadek. To je takový tradiční způsob, jak se křtí Slovinci, takže možná vás to ještě čeká, že se tím budete zabývat. A můžu o sobě říct, že jsem asi potřes. V našem životě, no tak má to 2800 metrů, tak můžu o sobě říct, že jsem ascem krsten na Slovenca u Triglavu, tak možná, že něco takového budete moct také prohlásit vy a přeju vám hodně štěstí a úspěchu s vaší disertační prací, s naší disertací prací, kterou budete obhajovat ve Švýcarsku v Curychu. Mějte se moc dobře a děkuji vám všem za pozornost a za vaše dotazy. Okay.